Ok, já zřejmě u dalšího videa, já jsem vás Rohlí a dneska to bude člověč a tady tento časovačí, keď nedám přesně jednu sekundu, tak video končí. Keď dám přesně jednu sekundu, tak video končí a keď nedám, tak že ho jdeme do znovu, tak pojďme na to. Pojď. Ne. Pojď. Ne. Kurník. To bude nějakých 20 minut. Ne. Ježíš, to je ťažké. 1:11. Já klikám dvoma... Ne, tam byla! Ona tam byla! Kurva. What? Počkaj. To jsi screenshot. Oh, to jak? Jak se to urobil? Lepo, jak se to spravil? OK, tak video končí. Čus!